Jak si podle vás v současné době vede západní medicína? Ona vlastně ta současná západní medicína tak trochu trpí svým vlastním velmi rychlým, velmi významným úspěchem, který se ale jako dostavil v podstatě v posledních několika desítkách let. Jo. A tím, že to šlo velmi rychle, že některé věci se velmi rychle, velmi významně zlepšily, tak jako kdyby si každý nebo skoro každý, ať už ze strany toho zdravotnictví nebo ze strany pacientů nebo ze strany politiků, najednou jako kdyby každý vlastně čekal, že to stejně rychle půjde i dál. Jo? Ale já bych spíš řekl, že to bylo tak jako velký start a teď to jako pomaloučku půjde nahoru a je to něco, s čím bychom se, myslím si, měli smířit. A když bychom příliš tlačili na to, aby to dál běželo, ty pokroky, stejně rychle, tak můžeme ve výsledku udělat víc špatného než dobrýho. Jo? Protože ukazuje se, že už není tak snadný, teď já dám příklad, prostě vezměme si třeba vysoký krevní tlak, který je velkým problémem v západní společnosti, je daný prostě způsobem života, stravováním a tak dále. Došlo tam k obrovskému pokroku, stejně jako v jiných oblastech, ale předpokládat teďkon, že někdo najednou vyvine nějaký nový třeba lék, který to ještě jako ořád prostě zlepší v nějaký krátký době, toho bych se jako zdržel. Čili tím ta západní medicína trpí a když bychom k tomu přistupovali správně, tak si myslím, že to znamená, ty očekávání by byly jakoby upravený na nějaký časovější, dlouhodobější horizont, tak bychom zase začali vnímat, že OK, ono to nějak běží, snažíme se ty věci ještě trošičku nějak jako vylepšit, vymyslet nový přístupy. No ale je třeba říct, že to se celou dobu bavíme o té západní alopatické medicíně, která primárně vlastně se soustředí až jakoby na ten servis něčeho, co už se pokazilo. A spousta lidí, hlavně mezi laikama a pacientama, vnímá tu západní medicínu negativně, jo, že teda my jako vlastně vyrábíme ty nemocný pacienty a že na nich nacházíme něco, co je špatně a jinak by byli zdraví. To já si jako nemyslím, že to takhle je. Já si myslím, že západní medicína dělá hodně dobrýho, ale je třeba ji vnímat tím, čím ona primárně je. To znamená, když bych to přirovnal třeba k hasičům, tak medicína jako moc neřeší ještě tolik, jako aby ten dům nevzplál. Jo? Ona, ta medicína je dobrá v tom, že když už hoří, když už se to celý jako pokazilo, tak je celkem na to, že ten stav je velmi špatný, už je to jakoby vlastně špatně celý, tak tam umí dělat poměrně často i zázraky, jo? Že ten dům zachrání, jakž tak. Sice bude popálený a tohle, ale přežije třeba. Nebude to hitparáda, prostě budou tam ty spálené stěny, bude to tam vevnitř smrdět a bude se to muset zrekonstruovat, zdali to vůbec půjde, ale zachrání ten barák, zachrání toho pacienta. V tomhle umí fungovat poměrně dost dobře, samozřejmě má to nějakou svoji hranici. Když se něco prokaučuje významně, záleží na typu onemocnění, tak už prostě ani ta západní medicína nemá co nabídnout. To, co úplně ta západní medicína možná ne, že jako neumí řešit, ale není to úplně tolik jakoby to hlavní, co by se tam řešilo, není to ta náplň, je ta prevence. Jo? A to jí je často vyčítáno, ale upřímně, kdyby ona řešila tu prevenci, tak to tady bude pak možná vypadat jako během toho covidu, kdy někde nějaká skupina expertů řekne, no tak my tomu předejdeme tady tímto a všechny donutíme to dělat. Jo? Takže ona by ta prevence mohla vypadat taky tak, že my vám zakážeme jíst cukr, jo, a alkohol pít a zakážeme vám kouřit. A to já si nemyslím, že je dobře a nemyslím si, že to je něco, co chceme. Ta prevence vlastně zůstává na každém z nás a dost, jako většina z nás na ní dost kašle. Jo? Podle toho to taky vlastně vypadá. A pak chceme ty zázraky ve všech těch případech od té moderní medicíny. A ta poslední věc, se kterou bojuje ta západní medicína, ale asi to taky nikdy nebude úplně nějak moc jiný, je, že ona zvládá, jak říkám, jako prodlužovat ten věk toho dožití velmi významně, ale je otázka, jak kvalitní ten život je. To je jakoby otázka úplně jiná. Co je to medicína založená na důkazech, neboli evidence-based medicine? O medicíně založené na důkazech mluví leckdo, ale málo kdo tomu skutečně rozumí. Ono to bylo vyformulováno tak, že to není, že ta medicína rovná se ty vědecký důkazy, že prostě vezmu, jaký jsou vědecký důkazy a teď to teda našroubuju na každého toho pacienta. Ne, to by bylo velmi špatně.
Medicína založená na důkazech je vlastně klinická praxe, která do sebe v ideálním případě promítá tři oblasti. Jedna oblast jsou ty vědecké důkazy, ty vědecké poznatky. I tady je to samo o sobě dost komplikovaný. Měly by to být vědecké poznatky, které mám pokud možno já jako lékař systematicky zpracovaný, měly by to být ty nejkvalitnější a nějakou mojí interpretací, která bere v potaz třeba i ty interpretace ostatních odborníků, to promítnu do té mý praxe u toho konkrétního pacienta, ale zároveň další oblast jsou moje zkušenosti, moje intuice, moje možnosti, nejenom mý osobní, ale i řekněme prostředky, které mám v té dané ambulanci, klinice, špitálu. A potom tam zahrnu toho pacienta. To znamená, jak on se na ty věci dívá, co on vlastně chce, čemu on věří, co mu vyhovuje, nevyhovuje. Protože, a to je jako jedna ze zásadních vůbec věcí v klinické medicíně, kterou by se mělo myslet denodenně. A sice vlastně lékař je odborník na léčbu, na nemoc, řekněme. Ale ne na život. Na život je odborník ten pacient. Jo? A já jsem tam od toho, abych udělal nějaký servis profesionální, abych tomu pacientovi ty věci pokud možno co nejlíp vysvětlil, ale prostě, takže já panu Novákovi vysvětlím, že tady má uhnilou dolní končetinu, protože kouřil, protože se špatně stravoval a tak dále, a že bohužel to zašlo tak daleko, že nejlepším možným řešením v tuto chvíli je amputace, ale pokud on si tu nohu nebude chtít amputovat, tak to je za prvý jeho věc a za druhý, kdo já jsem, abych ho soudil. Doba covidová. Jak se v jejím průběhu vyvíjel váš názor na způsob řízení epidemie, na dopady opatření ve společnosti? A jaký je váš názor teď, když už je po všem? No, vyvíjel se dynamicky. Já se vždycky jako profesionál snažím vycházet z informací, které jsou dostupné. Jedna věc je, co je dostupné, druhá věc je, co já si stihnu nastudovat. Na jaře 2020 jsme nikdo nevěděli v podstatě skoro nic, tudíž tenkrát, ale i teď zpětně, i když se mnou celá řada kolegů jako nesouhlasí bytostně, si myslím, že bylo správně jako reagovat s velmi vysokou mírou předběžné opatrnosti, řekněme, a udělat třeba ten tvrdý lockdown, který byl na začátku. To znamená, tady vypadá něco, že to je opravdu hodně nebezpečný, hodně velký průšvih, pojďme se radši zavřít a vyhodnotíme situaci. Je teda pravda, že už i tenkrát záleží na tom, jak jsme kdo jakoby nastavený jako společnost. Vždycky ta reakce těch elit by měla reflektovat to, jakým způsobem nad životem uvažuje většina té populace v dané zemi. Já si pamatuju, že v ten čas, kdy my jsme šli do tvrdého lockdownu, já měl pracovní agendu ve Spojených státech, hodně v Texasu, který je velmi specifický stát i v rámci Spojených států. A několika profesorama jsem tam byl na takovým videohovoru, řešili jsme teda jakoby práci a pak já říkám, hele, a mimochodem, co jako covid, jo? A oni říkají, co? Říkám, no, vy se jako nebojíte, že budou jako umírat lidi? Vždyť jako Texas nejde, jsem čet, do tvrdého lockdownu, jo? Co, jako vaše vláda jako na to kašle a nic nedělá. A mě tenkrát strašně šokovala jejich reakce. A to jsou profesoři, lékaři, špičkoví, prostě empatický. A řekli mi následující, oni řekli, tak za prvý, jo, lidi budou umírat, čimo ne. Vždyť je pandemie. To se občas v historii stává. Objeví se infekční onemocnění, který zabije spoustu lidí. To za prvý. Za druhý, tohle je Texas. A ve státě Texas má naše vláda jeden hlavní úkol, který stojí nade všema ostatníma. Nesrat se nám do života. Takže moje vláda Texas udělá přesně to, co já po ní chci. Já si tu věc nastudoval, vysvětlil jsem to lajkům v mý rodině, babičkám, dědečkům jsem nakoupil respirátory, vysvětlil jsem jim, jak se mají chovat, aby minimalizovali riziko to, že chytnou covid a zemřou na něj. A víc mě nezajímá. A já říkám, no dobře, ale co prostě ty lidi, kteří nemají to vzdělání, kteří nemají ty možnosti a to. A oni řekli, ale Šimone, život je nespravedlivý. A zatímco tady ve státě Texas si to všichni dobře uvědomujeme, tak spousta států si tohle neuvědomuje. Ale ty nemůžeš udělat nikdy tolik, aby si ten život udělal spravedlivý. Můžeš se postavit na hlavu, můžeš vymýšlet kvóty, můžeš vymýšlet cokoliv. Ale prostě život není a nikdy nebude spravedlivý.
Jo? Takhle tvrdý vlastně oni byli. Přestože jsou to lidi, kteří vlastně se starají o pacienta od hlavy k patě a snaží se ho zachránit za každou cenu. Protože to je jako jejich práce. Ale pak je jako i ten jako jejich život. Jo? A musím říct, že tenkrát mi připadalo, že jsou teda úplně blbí. A teď zpětně, když jsem viděl, k jaký hysterii to všude možně vedlo, kolik problémů jsme si způsobili navíc, který vůbec nemuseli být, tak si říkám, ono možná na tom taky jako něco bude. Jo? A postupem času se to samozřejmě vyvíjelo, protože když jsem začal vidět, co ty elity, politici a řekněme v kombinaci s pseudoodborníkama jako začali vymýšlet za věci, no to nemělo jako nic společného s jakoukoliv logikou, smysluplností, racionalitou. To bylo úplně jak z jiného, jak z jiný jako dimenze. A taky se začaly objevovat jako regulérní medicínský a vědecký informace. To znamená, my jsme jako ke konci roku 2020, my už jsme velmi dobře věděli, co to vlastně je za onemocnění. Věděli jsme, které skupiny jsou nejohroženější. Věděli jsme, které jsou takřka neohrožený. Jo? A podle toho vlastně se, dle mýho názoru, a to byla ta Great Barrington Declaration, je třeba říct, že i jako na úrovni té čistě expertní vědecký lékařský celosvětově se vytvořily dva hlavní proudy, které byly, řekl bych, pokud jde o podpisy, které byly jako černý na bílým, tak byly v podstatě rovnocený. Jedno byl Snow, iniciativa Sníh u nás. Jeden ten názor, že tvrdý lockdowny, plošný lockdowny, vakcinace, plošná vakcinace. Jo? A pak byl druhý proud, který ale měl stejně podpisů, ta platforma. Jo? To byl stejně silný názorový proud, který byl ignorovaný všema ostatníma a dehonestovaný všema ostatníma. Nutno říct, že tady tenhle ten proud, který ho já jsem taky podepsal, byl jsem součástí Great Barrington Declaration, tak my jsme si nikdy jsme nedehonestovali ten druhý tábor. Nikdy jsme si z něho neutahovali, neurážili ho, nenálepkovali ho. Jo? My jsme prostě jenom říkali, my si myslíme, že oni se mailej a my si myslíme, že my máme pravdu. A tohle je názor podle nás zcela relevantní. Pojďte ho aspoň zvážit. Nikdo ho nechtěl zvážit. Místo toho jsme byli nálepkovaní za dezinformátory a já nevím za co. Tam je pod tím podepsaná spousta profesorů a v podstatě to říkalo, pojďme se zaměřit všema těma opatřeníma, očkováním a vším tím. Pojďme se zaměřit na tu ohroženou společnost. Na ty, kteří jsou v největším riziku. Jo? Zda by to ve výsledku fungovalo stejně, hůř nebo líp, nikdo neví, protože se to prostě ve většině států neudělalo. Ale vidím za zásadní problém to, že to šlo úplně z obliga, že se to jako takhle odhrnulo a zdehonestovalo, že to je prostě úplný nesmysl. A v některých státech, jako je třeba ta Florida, nebo Texas, nebo Švédsko, což je pro mě dneška záhada, prostě, že se to Švédsku takhle povedlo, on tam byl velice, řekněme, silný ten vrchní epidemiolog, který prostě řekl, hele, my teď už máme data, víme, co ta nemoc vlastně zhruba je a podle toho to uděláme, ty opatření, tak ty státy, tyhle ty tři, ve výsledku měly srovnatelný, neli lepší výsledky a do konce věčnosti se můžeme bavit o tom, zda to bylo tím nebo něčím jiným, ale nicméně takhle to bylo. Prostě jsou tady tři státy, které to udělali jinak než zbytek té západní společnosti a dosáhli v podstatě srovnatelných výsledků, jo. Podle toho se ten můj názor vyvíjel. Stejně tak pokud jde o vakcinaci, za mě je dobře, že jsme se pokusili jako západní společnost vyvinout co nejrychleji jakž takž nějakou účinnou vakcínu, aby bylo aspoň něco. Nicméně vidím tam dva hlavní problémy. První ten problém je ten, že se k tomu nepřistupovalo dostatečně zodpovědně, což si cokoliv v medicíně, co je vyvinuto velmi rychle, zaslouží. Velice obezřetný předběžná opatrnost a zodpovědný přístup. To znamená, rychle to skočilo k myšlence, to narvem do všech ramen a vymítíme covid. No tak přátelé, to teda jako opravdu je velmi, velmi, velmi nezodpovědná a vůbec otazná teda jako myšlenka, která mě, já si pamatuju, že jsem ke konci roku 2020 byl v celostátní televizi, kde jsem říkal, já bych to doporučil v podstatě podobně jako je to u chřipky, to znamená těm nejohroženějším. Tenkrát mě ani v největší noční můře nenapadlo, že by kohokoliv mohla napadnout taková ptákovina, jako že to narvem úplně všem, dokonce i dětem. Jo. Mě to tenkrát vůbec by mě nenapadlo, že taková kravina
může kohokoliv napadnout. A podle toho jsem pak taky byl šokovaný tím, co se jakoby dělo dál. Jo. Čili můj názor se vyvíjel v podstatě podle toho, jak ty informace přicházely. Ten druhý problém, spojený tady vlastně s tou vakcinací, a teď vůbec nehodnotím, jak byla účinná, nebyla účinná, jak byla udělaná. Druhý problém se ukázal být v tom, že to emergency authorization, tento schválení vstupu na ten trh, tak tam se ukázal jako svízel ta podmínka toho, která je prostě černý na bílém napsaná, platí jak pro FDA, tak pro EMU, pro Evropskou lékovou agenturu, že prostě nesmí být alternativa. Oni ty lékaři nejsou až tak úplně pitomí lidi. Oni mezi lékaři mají spousta hodně chytrých lidí i schopných vědců. Je tam spousta lidí, kteří jsou schopní lékaři klinicky i vědecky. Čili byla pouze otázka času, než lékařská komunita celosvětově ve spolupráci s kolegama z preklinického výzkumu objeví postupy a objeví preparáty už existující, které nějakou účinnost u toho onemocnění budou mít. Bylo by s velkým podivem, kdyby se nepodařilo nic objevit, byť na nový onemocnění. Pořád je to infekční onemocnění, pořád je to virus, pořád jsou to koronaviry. A to se ukázalo být velmi problematickým, protože najednou ty všichni, kteří byli zainteresovaní v tom, aby vakcína byla a aby se prodávala a aby se aplikovala, bez ohledu na účinnost, bezpečnost a tak dále, to neřeším teď, tak tady najednou bylo, no moment, ona vlastně nesmí být žádná alternativa, aby my bychom vůbec s tím mohli na tom trhu fungovat. A to teda, k tomu se možná dostaneme třeba u příkladu ivermektínu, a to je problém a to je něco, co bychom asi do budoucna měli změnit. Měli bychom si jako společnost říct, my chceme, aby tady byla možnost nějaký emergency authorization, ale nechceme, aby tady znova došlo k tomu, že ti, kteří jsou zainteresovaní tady na tý super nový, ať už je to léčba nebo vakcinace, tak aby vlastně byli ve střetu zájmů s tím, že tady lékaři přišli na to, že hele, tady je nějaký preparát, který je x let na trhu a ono jako docela dobře funguje. Jak vnímáte to nálepkování oponentů plošných řešení? Vznikl tady během doby covidové jakýsi lékařský disent? Srovnatelně masivní hon na opozici jsme tady asi od roku 1989 nezažili. No, tak sám jsem si to jako prožil a prožívám do dneška i jo. Prostě jsem onálepkovaný opakovaně jako nějaký dezinformátor nebo někdo, kdo šíří dezinformace, a tady bych chtěl podotknout, prosím, jako všichni, který někoho označil za dezinformátora, možná to třeba myslejí trošku jinak, ale když si vezmeme tu nejčastější definici toho, co vůbec jako znamená, že je někdo dezinformátor, tak to je prosím pěkně někdo, kdo úmyslně šíří pokroucené informace s cílem ublížit lidem. Jo. Jako chraň Bůh, abych tady se rozčiloval nad tím, když nějaký jiný odborník nebo i neodborník řekne, já si myslím, že pan doktor Reich prostě se mýlí. Prosím, pořádku. Ale když o mě někdo řekne, že chci cíleně ublížit lidem, jo, no tak to se dostáváme někam úplně jinam. Jo. Úplně jinam. A já jsem člověk, který si plně uvědomuje prostě sílu dezinformačních a psychologických operací, které mezi sebou jednotlivé mocnosti proti sobě jedou. Jo. A zcela jistě tady prostě byli lidi a jsou, který možná i pracují vědomně, často jsou to užiteční idioti, nevědomně pro cizí mocnost a snaží se tady nějakým způsobem rozložit západní společnost zevnitř. Jo. Ale jako tohle teda to jsem opravdu jako nečekal. A setkalo se s nás s tím jako spousta lidí. A bylo to všechno ad hominem. Jo. Vemte si, prostě tady třeba byli lidi, včetně mě, který, já jsem, I was late to the party, jako já jsem začal tvrdit o smyslu plnosti potenciálního laboratorního úniku a laboratorního původu toho viru, jsem o tom začal mluvit až ke konci roku 2020, protože se mě dostali do ruky tehdy nový odborný materiály, který o tom pojednávali odborně. Do té doby já jsem o tom se nezmínil, ale byli přede mnou jiní, kteří byli, řekněme, víc kovaný v té dané oblasti a už tušili něco předem. Já jsem tady nezaznamenal za celou dobu v tom mainstreamu, jo, ať už mediálním nebo třeba na sociálních sítích, že by se jeden moderátor, jeden člověk zeptal někoho z těch z nás, kteří mi toto tvrdili, proč si to myslíme? Jaký jsou ty naše argumenty?
Říkáte, že si myslíte, že to je laboratorního původu. Proč si to myslíte? Nikoho ani nezajímalo, proč si to myslíme. A pak často, to se taky line jak červená linka, byl argumentace, no tady CDC, to jsou ty nejlepší odborníci, ty tvrdí něco jiného, ale než tady Reich nebo Peková, nebo já nevím kdo, profesor Beran, jo. Tady FDA tvrdí něco jiného, EMA tvrdí něco jiného, jo. ECDC tvrdí něco jiného, WHO tvrdí něco jiného, prosím vás, jo. Všechny tyhle ty instituce mají v sobě zahrnutý týmy a ty týmy jsou tvořený lidma, jako jsem já nebo vy. Ano, jsou to třeba i špičkoví odborníci v dané oblasti, ale jsou to lidi. Ty lidi za první nejsou neomylní. Je úplně jedno, jestli máte na svém průkazu WHO nebo jinýho zaměstnavatele. Prostě jste člověk, jste omylný, to za prvý. A za druhý jste člověk, který pracuje pro nějakou instituci, ve který může být celá řada velmi silných tlaků, takže tím tlakům podléháte. Víc nebo míň, ale podléháte, tlačej na vás. Takže to za prvý. Za druhý, tím já nechci říct, že všechno, co vůbec ne, co řekne CDC, FDA, že nebo WHO je špatně, to ne. Já jenom chci vysvětlit všem těm profesorům, kteří berou to, co řekne WHO jako svatý slovo, ne, WHO se může mýlit. A nejenom, že se může mýlit, ale z historie opakovaně víme, že tyhle ty instituce se opakovaně šeredným způsobem a zásadním způsobem mýlili, čili to není nic novýho. Čili pokud se chceme posouvat ve vědě, medicíně, pozitivně dopředu, ke zlepšení těch věcí, tak je potřeba se odprostit tady od tady tohohle z toho dogmatismu, že to, co tamhle tvrdí nějaká instituce, musí být zcela neomylný. Musíme se odprostit od nějakého ad hominem emocionálního jako útočení a prostě se bavit v klidu o těch argumentech, o těch hypotézách. Pocházíte z lékařské rodiny. Jaké nejlepší rady vám dali vaši zkušení příbuzní? Tak tady musím vzpomenout hlavně tátu, který opravdu je takový velký zástupce, řekněme, dvou jako názorů. Už to tady částečně zaznělo. Jako za prvý odborníkem na život je pacient. Já tady vím strašně moc o tom, jak asi má vypadat zdravý životní styl a jak léčit nemoce a tak. Ale jako každý si ten život žijeme sám. A každý jsme ten originál, který by si měl jako vlastně diktovat, jak si to bude dělat. A prostě kdo já jsem, abych ty lidi soudil. Jo? To znamená, já bych měl být profesionál, připravený, který pokud možno o tom prostě ví co nejvíc, sleduje, neustále se vlastně vzdělává, protože přicházejí nové informace. A toho pacienta bych měl pokud možno co nejlíp informovat a pak, když mu nabídnu nějaký servis už konkrétní, tak bych ho samozřejmě měl co nejlíp ovládat a udělat všechno pro to, aby to prostě proběhlo tak, jak má, tak dále, ale nikdo by se neměl do ničeho jako nutit, neměl bych těma lidma pohrdat, nedej bože. No a ta druhá věc je, že co my vlastně víme. Jo, můžu ty věci mít nejlíp nastudovaný, jak to jenom jde, ale poznání je prostě vždycky nějak omezený. Vždycky je třeba jako lékař mít na paměti, že, a musím říct, že mě to teda výborně naučili na jedné klinice, kde jsem pracoval, na dětské chirurgii v Motole, profesoři i docent, všichni tyhle ty zkušený chlapi tam. Tam příklad, jedno velmi vzácný onemocnění vrozený žlučových cest, je tam taková u dětí, relativně malých. Brutální operace se tam dělá, která je na hodně hodin, hodně se tam prostě v tom břiše porachtají ty chirurgové. A oni tenkrát, já jsem že zapisoval, abych se přiučil v ambulanci a teď tam byli ty rodiče s tím dítětem a ty profesoři šli prostě upřímně na rovinu. A to je nejlepší. Řekli, podívejte se zcela upřímně, my umíme dělat tuhle tu operaci, máme s ní tolik a tolik zkušeností, je nebezpečná, protože tyhle závažné komplikace jsou tam možné, které nelze úplně vyloučit a tak dále a tak dále. A upřímně, nic jiného jako není na stole, nikoho zatím nenapadlo nic jiného, co by se s ním dalo dělat. A vlastně ještě ty výsledky nejsou, nedělá se ta operace natolik dlouho, abychom celosvětově, byť celosvětový data, abychom byli schopni říct, jestli vlastně to vůbec za to jako vlastně stojí. My vlastně nevíme. Jako ono nám to dává nějaký medicínský smysl, protože ABCD,
Ale vlastně nevíme. A je klidně možný, že za 100 let, za 200 let třeba se dojde k úplně opačnému poznání a řekne se, ono to vlastně bylo naopak, že to třeba uškodilo těm dětem. Já nevím, jo. No a teď ty rodiče tam na ně koukali a říkali, no ale co teda máme dělat, jako? Máme do toho jít nebo ne? A oni v podstatě řekli, podívejte se, tak za prvý, byť to moje dítě, tak já do toho asi půjdu. A za druhý, to je vaše rozhodnutí. To si vy musíte probrat. My jsme vám odkryli karty, takhle tohle my o tom víme, tohle si o tom myslíme, udělat to umíme, rozhodnout se musíte vy. Jo. A to je strašně důležitý aspekt, že jako Bůh ví, jak ono to vlastně je ve skutečnosti. A to je vždycky třeba mít na paměti. A zase u toho covidu, já přejdu malinko, vzpomenu si, já jsem byl celý vyděšený vlastně na začátku roku 2020, když jsem zjistil, že některé země nejdou do tvrdého lockdownu. To bylo ve chvíli, kdy jsme o tom onemocnění nic moc nevěděli. A říkal jsem, tati, tyjo, tady Švédi prostě nejdou do tvrdého lockdownu, tady Texas nejde do tvrdého lockdownu. A on mi prostě s tou moudrostí lékaře zkušený osoby vlastně řekl, no ale synu, vždyť až časem se ukáže, co bylo správně. Jak se do celé té epizody s covidem promítá vaše rodinná židovská zkušenost? No, tak to je jako velmi osobní a složitější, ale já si vzpomínám, když tady v Praze se začali scházet nějací lidé, kteří teda nesouhlasili s tím, co se všechno jako vymýšlí a dali si tady jako Davidovu hvězdu. Spoustu lidí z židovské komunity to nesmírně pohoršilo, mně osobně to třeba bylo úplně šumák. Sice mi to přišlo jako velmi hloupý, velmi nevhodný, když už chtěli něco takového udělat, tak si nemuseli dávat přímo žlutou Davidovou hvězdu, ale mohli si tam třeba dát očkovací průkaz. Jo? Čili jako bylo to hloupý, podle mě, ale že by mě to nějak pohoršilo, nikoliv. Já prostě chápu, že ty lidi chtěli na něco upozornit a to něco, na co chtěli upozornit, dle mýho názoru, bylo reálný. To znamená, ono většinou to lidi, ať už z té židovské nebo jiný komunity, zvedne ze židle, protože no, jako holokaust, koncentrační tábory, plynové komory, prosím vás. Jo. To je možná jako jeden z velkých problémů a možná bychom s tím něco měli udělat i jako v rámci školství. Jo. Když se řekne 30. 40. leta v Německu, Hitler, jeho politická strana, jeho tažení vojenský, jeho řešení, koneční řešení židovské otázky a nejenom židovský, že jo. Všechny tyhle ty věci, když se zmíněj, tak si každý představí koncentrační tábory, představí si prostě ty vyhublí chudáky tam, ty masové hroby, představí si plynové komory. To byl vrchol toho všeho. To bylo finále toho všeho. A to, kde to začalo, a to, jak to přesně začalo, velice diskrétně, velice pomalu, velice nenápadně, to je to podstatný. To je to nejdůležitější na tom všem. A o tom se nedozvíte skoro nikde na škole vůbec nic. Jo? A shodou okolností, já to nijak nepřirovnávám, chraň Bůh, nejsem pitomec, ale přirovnávám určitý paralely. Jo? Když Hitler a spol. Se rozhodli, že potřebují tu společnost zmanipulovat do toho, že tady jsou nějaký podlidi a postupně je vlastně vyřadíme ze společnosti, tak on nemohne to vybalit. To by si každý poklepal na čelo. Musel jít postupně. Hele, oni žijou takhle ty komunity spolu, že jo, židovský, a ona tam ta úroveň ty hygieny není úplně dostatečná. Jako to je reálný problém, že jo. Ty nemoce se tam snadněji šířej, jo. Asi bychom je měli nějak trošičku víc jakoby separovat, protože to je prostě hygienický problém, to je epidemiologický problém, jo. To není nic jako proti židům, že jo. Ale prostě oni takhle jakoby fungují, oni takhle žijou, tak a teď postupně, a teď teda geta, že jo. Nesmějí do autobusu. Jo? A začnete je postupně vyčleňovat z toho společného života. A v tomhle tady byla paralela. On není očkovaný. On je nebezpečný. On šíří infekci. Jo? A já si tenkrát pamatuju, ještě jsem byl vlastně členem TOP 09 a tohle to byl můj poslední kapka, kdy jsem tu stranu musel opustit, protože všichni tam začali být nadšený z covid pasů. Já jsem jim tam psal tenkrát do interního fora. Říkám, počkejte, jo. My nevíme, zda a případně jak dobře tato vakcína bude chránit vakcinované, jak bude chránit proti jejich infekčnosti, jak bude snižovat tu pravděpodobnost, že to budou ty lidi přenášet dál. A nakonec se ukázalo, že to bylo dost slabý teda.
Bylo to dost slabý. Jo. Čili tady nebylo ani to medicínský rácio. Přestože se chybně nebo možná lživě komunikovalo, že tam to rácio je. Ne, nebylo tam. Ukážu konkrétní studie, které byly tenkrát, které jsou dneska. Je toho tuna, černý na bílým, regulérní vědecký důkazy. Ta ochrana trvala velmi, velmi krátce a i tak byla otazná. Čili celý tady tohle z toho mecheche, který se tady vymyslelo, že jako ten, kdo není vakcinovaný, má mnohem vyšší pravděpodobnost toho, že to bude přenášet, je nesmysl. Je to medicínský nesmysl. A i kdyby nebyl, tak já osobně bych pořád měl velmi velký problém s tím, že zakážu lidem chodit do divadla, do posilovny, do parku, že nenavočkovaný děti, který to vůbec neohrožuje a podle tehdy už dostupných dat od švédského ministerstva zdravotnictví, z interních dokumentů ECDC, což je Evropská agentura, bylo zjevné, že ta pravděpodobnost, že ty děti to přenášejí, je minimální, jo? Klesá to vlastně s věkem, no tak i tak bych s tím měl jakoby veliký problém. Jo? A vedlo to přesně k tomu, k čemu tyhle ty věci vedou. Jenom prostě je otázka, kam až by to třeba dospělo, kdyby to byla věc, která trvá díl. Ale vedlo to přesně podle toho mustru, jak to začalo těch 30. 40. letech v tom Německu. Jo? Já vím, že tady jde prostě o úplně něco jiného, ale vedlo to to k tomu samému. Nenávist vakcinovaných vůči neočkovaným. Jo? Nálepkování, dehonestace, urážky, jo? Útoky, jo? Pohrdání těma lidma. Jo? Museli jíst venku v zimě s dětma, protože se rozhodli, že se hold prostě nenavočkujou. No kde to jsme? Co to je? Jo? Tak pak jako říkám, i kdyby tam to medicínský rácio bylo, a to velmi tvrdý, tak přece mě jako politika musí napadnout. Tak jako jedna věc je, kolik lidí mi tady umře na nějaký infekční onemocnění. A druhá věc je, jestli třeba náhodou já nerozložím celou společnost. Pro boha živýho, tak snad máme nějaký priority. Jo. A to já považuji za extrémně nešťastný a musím i říct, že mě trošičku ta celosvětová židovská komunita zklamala v tom, že tohle v tom rozpoznali jako minimálně, protože takhle to přesně začíná. Já já netvrdím, že by to tady skončilo nějakýma lágrama pro neočkovaný. Já jen říkám, že takhle ty věci začínají. Takhle ty začínají, já jsem na to extrémně citlivý a myslím si, že to je něco, co na té celé věci bylo to nejhorší. A musím se smát, když někdo vedle tohohle z toho, co se dělo, říká, že to bylo dobrovolný. Říkám, prosím vás, pojďme si definovat dobrovolnost. Jo. Ano, pokud budeme dobrovolnost definovat tak, že tady mi nevyrazí STB dveře, nebo armáda dveře, nebo pan, já nevím, ten nějaký hygienik dveře, a nepochytá mě jako zvíře, a napíchá to do mě, pak ano, pak to bylo dobrovolný. Ale pokud se koukneme na jiný očkování a na jejich dobrovolnost, tak tady v historii moderní nebylo vakcinace, která by byla méně dobrovolná.